Vážení televizní diváci, já vás opět vítám v našem oblíbeném i ve vašem oblíbeném pořadu Dnes vaříme s paní Marí Fomáčkovou. Maruško, ahoj. Ahoj. Takže děkuju, že jsi přišla. Já vím, že jsi v jednom kvaltu, ale seš tady s námi, což je úžasné. A co dnes budeme vařit? A pak ti musím dát dopisy od diváků a něco i na mailu. Jo, je chodí hodně. Nenadávají. A jsou to, nenadávají, chválí a čekají. Vidím tady červenou řepu, tamhle máš jablíčka, vajíčko. Co to nás to dneska čeká? Máme druhý díl, jo? Ano. Pamatuješ, minule jsme dělali jahelník, ano, ano. Takže jahelník sladký, jahelník houbový, takže jsme se zabývali jáhlami. Ano. A dneska máme teda jablka. Tak. Jablka jako taková. I tam jsme do sladkého jahelníku už použili jablko, ano. Ale to bylo jenom taková jako doplňková složka toho jahelníku a teď ho vememe jako jablko v hlavní roli. Jablko je úžasná surovina, dáváme to do všeho. Do kachny dáváme jablko, ano. Ke kuřetě dáváme jablko. Uh-huh. Prostě jablko dáváme všude možně, do zelí se přidává jablko. Máme zapékaná jablka, jablečná žemlovka. Do křenu taky. Do křenu se dává jablko. Ano. Jablko je opravdu požehnání. Jak se říká, že by člověk měl konzumovat to, co vyroste v jeho rodné zemi, ano, tak to je jedna z plodin, která vyroste v naší zemi a opravdu jabku bychom se měli teda opravdu věnovat. A já jsem vybrala dva takové recepty. Jeden sladký, jeden slaný, aby jsme to měli rychlý. Dneska teda budeme výjimečně péct, takže upečeme si jablečný koláč. A to je koláč, který prostě je hotový během... No, když řeknu minutu, tak to je opravdu během pro lidi... Během minuty? Ne, že by byl upečený během minuty, ale ta příprava. Ta příprava je skutečně... Ta příprava je skutečně velmi rychlá a jednoduchá. Já mám hrozně ráda tyhle ty jednoduché recepty. A potom si uděláme ještě takový jablečný salát, takový jako přílohový, zase třeba, já nevím, ke karbanátkům nebo k uzenému masu nebo něco takového. Ano. A to je právě salát, jehož součástí je právě červená řepa. Ty už si pamatuješ, že já červenou řepu mám ráda. Já vím. To já dělám jako opravdu strašně ráda, mám, považuji za jednu z takových nejzdravějších součástí jídelníčku, takže já na ní nedám dopustit na červenou řepu. Mě jednou někdo řekl, že prostě, kdo jí červenou řepu, jak se dožije hrozně vysokého věku. Já to nechci radši moc říkat, aby moje děti mi je potom nevyhazovaly, měli strach, že budu žít dlouho. Ale jako opravdu ta červená řepa je skutečně vynikající, takže granátové jablko, červená řepa, to ty víš, že ano, mě na ty já nedám dopustit. Takže uděláme takový jablečný salát s červenou řepou. Ale ona bohužel, ta červená řepa, všechno zastíní. Takže ono to bude vypadat jako, že je to červená řepa, ale bude to opravdu jablečný. Ale nejdřív se dáme do toho koláče, protože ten potřebuje přece jenom trošku víc času, protože se peče, ne samotná příprava. Takže pro tento jablečný koláč potřebujeme polohrubou mouku. Základní recept je 2 hrnky polohrubé mouky. Ale protože já to upeču v tomto říká se tomu hřbet, této formě. Srnčí hřbet. Já mám ráda tyhle ty silikonové formy. Pečeš tom taky? Ano. Já i bábovky v tom peču. Nemusí se to vymazávat, je to opravdu skvělý. Takže do této formy by se nevešel z těch hrnků. Takže tam opravdu to dělám z polovičního množství. Takže dáme 1 hrnek polohrubé mouky. Ano. Pak dáme 0,5 hrnku cukru. Tento. Tak, cukřík. Pak dáme prášek do pečiva. Identifikujeme. Tak to máš tadyhle. Pak dáme vanilkový cukr. Tak, prosím. Pak dáme 0,5 sklenky oleje. Ty se neděs, že tady mám 2 oleje. No já zrovna koukám, aby si věděla, tento olej je olivový. Aha. A ten máme do salátu. A tento olej je klasický slunečnicový. Tak, a ten mi dáme do toho těstíčka na koláček, jo? Ten dáme na koláček. Dobře. Šup, tento olejček. Tak, já už si množství vždycky radši připravím. Teď potřebujeme lžíci kaka. Tak tě poprosím o lžíci. Tak. Děkuji. Přiměřeně? Přiměřeně, u tebe jako vždy přiměřeně. Tak, jedno vejce. Vajíčko, tady vedle jablíčka máme vajíčko. Celé, jo? Celé vajíčko.
jsem to udělala nesprávně, to se, protože já, vajíčko se má klepat do hrnku. Ano, protože, v případě, že. Protože by mohlo být zkažené, ale abyste věděli, vážení diváci, proč to nedělám, protože to jsou vejce od tvého bratra. Teda no, ne, že by je se nestane od jeho slepic. Doma, on je nesnáší, ale pěstuje slepice. Takže tím pádem je to jistota. Tak to je a opravdu teď jistota. A teď tě poprosím o prkínko. Tak, ano. A o nůž. Uh-huh. Protože my teď zase budeme se zabývat jablky. Tak. A do tohoto množství dáme dvě jablka. Takže ty budeš zase strouhat to, jak umíš rychle, že jo? Ano, a zase si to nestrouháme. Neloupeš, je to rychle a zase si to nestrouháme, zase si to nastrouháme takovým tím způsobem, který jsem už tady ukazovala, netřeba loupat, netřeba nějakým způsobem, to je vždycky vykrajou se jádřince, vylupujou se, zachráním, to nic. Vylupujou se z toho, vyloupou se ty kůry a to je zbytečné. Takže my opět strouháme tímto způsobem. No, si velmi rychlá, opravdu. Zdravě, lehce, hospodárně. Já to možná budu takhle rovnou házet. No, podávej. Do koše. Tak tady k něčemu jsem. Tady je asi nejsložitější právě to nastrouhání toho jablka. Uh-huh. To trvá si jako nejdýl. No, tam to šlo všechno velmi rychle. Tak. A uznej, že zbývají jako malé jenom odpady? Ty, ano, ano, když velmi malé odpady. Když loupeš jabko, tak uděláš větší odpad. No, dokola jezdí vo loupu a... I když oni existují takový ty loupadla na to, ale já bych řekla, pravdu, já to nemám moc ráda. No, tak je to rychlejší a je to o tréninku, že jo? No, je to takový jako... Ono to opravdu není moc šetrné. Tak, a to už je poslední. Ne, ještě jedno celé jablko. Tak, jo, nebo už jsme měli dvě ty jabka? No, ano. Máš ne, to? Jedno. Jo, ještě jedno. Dvě jabka tam patří, dvě jabka, ano. Aha. Tak, no stejně to máš velmi rychle. Tak já mám vůbec ráda tyhle ty koláče. Potom, až přijdeme na nějaké další ovoce, tak ti předám ještě jeden koláč, který je ještě rychlejší, z kyselého mléka. To je můj úplně nejoblíbenější koláč. A to je taky takhle rychlý? Ještě rychlejší. Tam si se strouhá. To ti pak ukážu, já mu říkám univerzální koláč, tak ten si dáme u. No tak to protože ten těší. Můžeme dělat slaný, sladký, prostě. Jo, i na slanou, takže to je opravdu. Je z kyselého mléka, nebo z acidofilního a vynikající. A teď hodně peču, jo, já jako opravdu. Mám syna, který má hrozně rád koláče. Tak, takže to je jasný, je motiv, je důvod. A i bývalý manžel to občas si dá, takže mu taky občas upeču. No tak to si na něj strašně hodná, na bývalýho manžela, když pečeš, on to má rád. O tak. To já bych mimo bývalýmu manželovi tak maximálně upekla mochomurky, takže to... Tak já, on to se mnou neměl jednoduchý, on... No, tak tam, ty to máš dobrý. Já mu mám co vynahrazovat. No tak v tom případě ano, no. Tak já nemusím, takže já bych zůstal v těch mochomůrek, no. Byl hodnější než já. Tak. To, a to ať nikdo... To obdivuju tvoji upřímnost. To ať nikdo neslyší tohleto. Tak. A máme. Koláček, to by to tak. Tadyhle, to by zase dám tu hrubou ano, práci. Jasně. Nůž nevyhazujeme. Ano. Zamícháme. Tady teď je důležité. Ano. Aby byla konzistence, protože nesmí to být moc řídké, ani moc husté. Já mám tady připravené mléko, kdyby náhodou to bylo moc tak husté, tak přidáme trošku mléka. Trošku přidáme, to vždycky jako do tohohle toho, do těhle těst to mléko neuškodí. No i k tomu kypřícímu prášku to celkem prospěje, takže... Určitě. No, ale je to fakt během chvilinky. No a máme hotovo. A máme hotovo. Máme hotovo. Tak. Konzistence pěkná. Výborně a tam nemáš levou formu. A nevěřila by si, no. Jak je to dobré, tenhle ten koláč. No to se budeš, si počkám. Tomu se budeš opravdu divit. Na ten si počkám a je to opravdu hned. Tak on se pěkně, když to vyškrábneme, protože vylizuješ mísy? No. Já jo.
Když jsme byli malí, tak jsme se o to i tahali, že jo, a mě ty mísy zůstají do dneska. Já do dneška vylizuju mísy. Tak teda. Jo. Po krému a tak. Tak to ovšem, jo. Akorát, když jsem měla psa, tak ten pes to chtěl taky. Jo. A to jsme se teda u toho rvali trochu. Jo, tak. Každý jednu půlku. A tohle to přijde do trouby. Ano. Takže já to také nadzvednu. Koukneme na to. Tak. Tak. Vyhodím. Ty mi to puč. Těstičko si vem. Odstraníme. A je to. Tak a jdeme dál. Tak. A teď co? A jdeme na ten salát. No to jsem zvědavá. Protože my si dáme kus masa. Pak si dáme k tomu masu si dáme ten salát. Uh-huh. A pak si dáme kávu s tím koláčem. No tak to se dneska budeme mít. Začneme červenou řepou. Uh-huh. Přiznávám, že jsem si ji nakrájela předem. Ano. Nastrouhala předem. Z jednoho prostého důvodu. Červená řepa opravdu neuvěřitelně barví. Barví, ta ano. Je skutečně, ano. Ta je skutečně tak agresivní, že ji potřebujeme vždycky něčím zakamuflovat. Uh-huh. Tak já teď budu třeba prkínko. Takže tě poprosím, hned, si to z něho smetla. Když mi podáš ubrousek, tak to bude ještě lepší. Tak, děkuju. Tak. A hned jsem u tebe. A zase budeme dělat, poměrně stejnou činnost, jakou už jsme i dělali. Tak, prosím. A budeme do toho dávat jablko, ale tentokrát to jablko zase nakrájíme trošku jinak. Aha. Nakrájíme na takové ty plátky. Uh-huh. Vidíš, tady jsem to taky nakrájela na plátky. Tak. A ono to vypadá trošku zase líp. Takže tu červenou řepu uvaříš, vystydnout, říkám to správně, pro ty, co začínají, jako já. Jo, to jsem neřekla, ano, a oloupeme. A oloupeme, nejdřív ji uvaříme. Uvaříme. A pak ji oloupeme. Oloupeme. A potom ji nastrouháme. Nebo nakrájíme. Potom ji nastrouháme, nebo nakrájíme, ano. To je celkem jedno. Tvoje zručnost. No, lítá mi to sice až ke stropu. Máme malou televizní kuchyni, ale malou, ale naší. Tu dobroty a hlavně naše. Malou, ale naší, Anna. To je důležitý. To je pravda. To víš, že je to důležitý. No a podle diváků, co píšou, Maruško, tak vaří s námi. Takže to je velmi milé. Jako musím to zopakovat. Já dělám takové recepty jako opravdu laciné. Ano, tohle, když vezmeme, tak jako jablka ze zahrádky, červená řepa, to jsou opravdu jako velmi levné recepty. Ano. Já nemám ráda vařit, jako to umí každý uvařit nějakých šíleně drahých surovin, ano. Ale udělat si dobrou věc, jako minule, když jsme dělali ty jáhly, tak když si to tak vemeš, tak ty jáhly prostě, to vyjde na pár korun, opravdu. Ano, jo? Ano. Z jednoho pytle jáhel si uděláš pro houbičky z lesíka, pro celou rodinu. Kousek másla, co zbyde, no a tak ty dáme citron. Tak. Jo. A teď jsme se dostali k jedné věci. Zastavit. Ano, já vím. Takže, já teď něco mačkej, divákům nebudu mačkat, ale paní Jano, jménem celého štábu děkujeme a pro diváky prozrazujeme. Paní Jana navštívila naší televizi. Je to faninka Marušky, paní Formáčkové. A posílá ti, že to sedíš přes ruku, i když to děláš dobře, tak ždímat. Já vím. A na těstíčko tady máš takovouhle Ježíš, a to jsme měli teď špatličku. To jsme měli takže teď nevadí, i přesto teda všechno paní jsem Jano, ukázala příště. Takže už to budeme používat a podívejte se, jak Maruška, vaše oblíbenkyně, už jak to dělám, poctivě ždímá. Správně. Už to dělám správně. A ty se se mnou poděl, ty to tam nalej. Tak, já na to jabka, tam naleju na jablíčka. Ano. Aby nesmavly. Ano, ano. Tak, bezva. A teď uděláme zase takovou tu zásadní věc, že to osolíme. Osolit, ano. Bezva. Opepříme. Tak. Tentokrát. Ano. Tam přidáme trošku kmínu. Kmín? Ten uh-huh. Kmín je opravdu, nebudeš tomu věřit, ale uh-huh. S tou červenou řepou je docela fajn. Dobře, tak kmín máš tady, ano. Je mletý teda, jo. Já vidím, mletý. Že je mletý, ano. Jako ty celý kmínový, ty by nebyly moc, pěkný, jo. A teďko? Asi jenom utřu ruce. Tady máš olivový olej, takže ten tam olej, bude ano. Potřít, že jo. Uh-huh.
A toho tam trošičku nalejeme. No. Tak. Lžíce? A já ti podám lžíci, tak prosím. Zamícháme. No, ale to je taky hodně rychlý. No je to dobrý, fakt je to dobrý. Jako ono to nevypadá. Vypadá to hezky a je to rychlý, takže asi nejdéle trvá uvařit tu řepu, kterou si můžeme uvařit i den předem třeba. Já teda musím říct, já vařím opravdu strašně úsporně, jo? Jako, já nevím, jestli bych to vůbec měla říct, ale když vařím třeba, když dělám bramborový salát na Vánoce. Ano. Vařím všechno v jednom hrnci. Já dám brambory, mrkev, prostě cer, petržel, všechno to dávám do jednoho hrnce. Aha. I vajíčka. A vajíčka odeberu nejdřív. No. Vajíčka odeberu nejdřív, co jsou vařené nejdřív. A pak to všechno prostě najednou, pak to všechno najednou zpracuju. A to teď dělám teda s červenou řepou. Když vařím brambory, ona se vaří hrozně dlouho. A když vařím brambory, přidám tam dvě červené řepy. Já ji nepotřebuju hned třeba. Ano, tuhle tu třeba ty tři řepy jsem vařila asi na třikrát. Jednou jsem je vařila s bramborama, jednou jsem je vařila s polívkou. No, vždycky je prostě s něčím uvařím. Tak já to s dovolením ochutnám. Ano. Já vím, že ty nerada jíš před kamerou, ale ano. Výborný. Fakt výborný. Tak já si počkám ještě, až mi přinese někdo to masíčko. Tohle je vyloženě k uzenému masu. Uzenému, dobře, takže rekapitulujeme. Za chvilku zaskočím pro uzený. Červená řepa, jablko, ano. Obojí nakrájet na plátky, oloupat samozřejmě. My je neloupali, ale my jsme dělali takový ten systém. Ano. Pokapat citronem, že oni ty jablka i takhle, jako oni si zachovají trošku tu barvu. Měla by to chytlo opravdu tu řepu. Hodně od té barvy, ano. Osolit, opepřit, přidat trošičku kmínu, protože on sluší té červené. Drceného kmínu. On sluší té červené řepě. A přiměřeně olivového oleje. To záleží opravdu na každém, jak to má rád. A je to opravdu takový rychlý, levný, chutný salát. A je to velmi výživné a je to vynikající antioxidant. Jo, vynikající. Červená řepa, jasně. Ne jenom to, ale protože tam máš tam i jablíčko, máš tam olivový olej. To všechno jsou vynikající antioxidanty. Jinak to jablko jako takové, ještě musím říct, já třeba nikdy jsem nepochopila jablečné diety, protože já mám po jablku vždycky strašný hlad. Že jo. Ono opravdu jako, to se musí jíst s něčím. Proto jako já ho vždycky dávám třeba fakt k té kachně, opravdu té drůbeži, opravdu do těch koláčů a podobně. Já mám ráda ještě takové ty francouzské obrácené koláče jablečné a takové, nebo takové ty sypané koláče. Sypané, jabka, ano. Oni jak mají ten pektin v sobě, tak oni opravdu všechno tak jako tak, i to skaramelizuje pěkně a udělá to takovou jako výbornou chuť. Takže jabka jsou výborný jako ingredience do vaření, pečení, smažení a tak dále, ale samotný jabko opravdu po jídle. Nikdy ne místo jídla. Místo jídla to asi by to nešlo. To jako opravdu nechápu jablečný diety. Místo večeře jabko. No to bych snad skočila z okna. No tak radši si dej uzený tady k tomu báječnímu salátu, ano. Než se trápit a to jablíčko dej do toho salátu. Ano, přesně tak. Takže je to opravdu levné, je to rychlé. My jsme udělali tady porci, to je tak pro jednoho ta porce, viď? Zhruba. Ale jinak vlastně je to, jestli to uděláte z pěti řep, anebo z jedné, to už nechám na vás. Hlavně teda pište, ptejte se. No, Maruško, já si myslím, že to, co jsi nám tady ukázala, není co dodat. Takže salát bychom měli, ale já se nemůžu dočkat. Víš, už ten koláč je pečený. Já jsem na to úplně zapomněla. No, nespálil se. No, já ho totiž mám předpečený. No. Já jsem ho upekla dneska napřed. Já jsem udělala dva. Ten je ale takže budeme být dva. Já jsem na něho úplně zapomněla. Takže si ho nakrájíme. Ale ten vypadá dobře. A ten můžeš hned, to ochutnat. Že uštípnu, ale no, takže ne, z té formy. Já ti nakrájím. Nakrájíš mi a to se ani nemusí cukrovat. No. Ty to je dobrota. No, já už jsem se lekla, že si vůbec nežasla. No, to je dobrota. Ale. Takže rychle, levně a je to moc dobrý. Ještě to nacukrujeme. Já chci taky pocukrovat, mě taky pocukruj, nebo šít mě. Tak. Takže rychlý koláč, salát. Krájíme. Nakrájej. No. Tak to je prostě, to se úplně srdíčko směje a opravdu to je velmi rychlé. Já jsem na ně úplně zapomněla. Protože na něj čekám celou dobu, takže tady se snažím podávat. Já jsem to udělala, aby jsme právě mohli už jíst, aby ne každý má rád teplý pečivo.
Tak jsem ho udělala dopředu. Takže, no, ale já přesto jsem se ozvala a zvala jsem se včas, takže je to, to vynikající, takže teď už je to jenom o kafíčku. Je to... To si jdeme hned udělat, to kafe. Určitě, až si to vezmu sebou. Bezno. Ale nejdříve se musíme rozloučit. Takže, Maruško, dneska jsme měli písmeno je. Ano, takže příště dáme K. Příště už bude K. Budou chodit i dopisy, co bude od písmene K. Diváci já různě typují. Možná zkusíme kaštanové pyré nebo něco takového nezvyklého. A co, kdyby jsi to nechala jako překvapení? Protože diváci se baví tím, že typujou. Takže třeba to vůbec žádný kaštanový pyré nebude. Třeba to bude něco z kokosu, nebo to bude třeba... Kokos taky není špatný nápad. Neprozrazuj, ať diváci hádají. Nebo že bych udělala krůture, to je fádní, to dělá každý. To dělá každý, takže my to prozrazovat nebudeme, já totiž to taky nevím. Já už vím, co udělám. Neříkej to. No, bude to překvapení a vypište a zkuste i tipnout, co bude od písmene K. Vážení televizní diváci, uteklo to jako voda, je nám tady kuchyní příjemně a je to tady moc dobrý, takže to zkuste taky. No a Maruško, tobě děkuju za to, jak jsi nám ukázala další ňaminky a za to, že jsi hlavně vůbec v tom tým spěchu stihla přiběhnout do naší televizní kuchyně. No a pevně věřím, že brzo ti budu moct zavolat a řekneš ano, mám chvilku. Jo, přijdu hrozně tak, ráda. Tak, budeme se těšit. Vážení televizní diváci, já vám přeju krásné dny a těším se na shledání.